jsme jako strašně rádi, že jste přišli v takovým hojným počtu na ten náš festival, že jo, už každoročně ho tady pořádáme a vidím známé tváře, že jo, ahoj, slyš, ahoj, velký bobře. A my jsme rádi, že vám tady můžeme předvíst novou písničku z našeho repertoáru a doufám, že se vám bude všem líbit a kdyby se vám líbila teda jo hodně, tak samozřejmě zvlášť slečný, že? Ne. Tak ne slečný, si pak můžou přijít pro akordy a my je zapíšem do cancáku, že?